My se totiž známe, jo, ale to není domluvené. Že tady sedí v první řadě Fantomas, my mu říkáme, že má holou hlavu. A to je jeho přítelkyně. Já bych jenom udělal, prosím vás, přátelé, dobré, ale tak proč jsi přišla jako v pyžamu? Počkej, musí se dívat na lidi, ne? To je tlak, že? Já bych vám chtěl ukázat, jestli pak víte, někteří to možná znáte, jak Michael Jackson obléká děti do kabátu. Já vám to teď předvedu tady na slečně, že by ses otočila zády ke mně, abys neviděla tady tu hru. Přátelé, takhle Michael Jackson obléká děti do kabátu. Tak, můžeš se otočit zpátky. A poprosím jednu ručičku. A pojď mi druhou ručičku. Děkuji.